to byl start jak při letu do vesmíru. Tak, já Vavři, ahoj, vítám tě ve studiu. Díky za pozvání. Je to delikátní situace, protože já rozjíždím 1% po roce. Teď jsem zjistil, že poslední podcast byl zveřejněný 26. ledna a tady ten bude zveřejněný možná někdy kolem 20. listopadu, možná trochu dřív, možná už tenhle týden, čím dřív, tím líp. Takže po dlouhé době tak jsem trochu nervózní a abych byl ještě nervóznější, tak jsem si pozval speciálního hosta, to jsi ty, můj syn. Jaký to je dělat podcast s otcem? Je to taky trošku nejenom nečekaný, ale neobvyklý. No. Jsem zvyklý docela dělat podcasty často, dokonce mám svůj jako research podcast o kryptu, ale tohle je teda určitě poprvé. Jo, pro mě to je taky... A my vlastně se určitě máme rádi, ale vlastně spolu zase tak moc nemluvíme, takže je dobrý, že máme podcast, že si můžeme konečně jako... Nepamatuju, že bychom spolu třeba hodinu seděli a povídali si, že? Málo kdy. Málo kdy. Jedině, když jdem autem. Teď jsem to chtěl říct, já vlastně mě chybí, když si s tebou povídám, že mám pocit, že mám dávat pozor, abych nenaboural. Tak kolik je dneska Bitcoin? Bitcoin je trošku přes $80,000, v podstatě nejvyšší cena, co kdy byl. Což dodává tomu mýmu matláctví nový rozměr, protože jak známo, já mám někde doma 2,5 bitcoinu. Možná i víc, podle mě. Jako. To mi neříkej, já si trošku pamatuju, když jsem ti zakládal tu první peněženku, jak si to chtěl nějak testovat v tom, že si jezdil po kavárnách v Evropě a utrácet to. Ne po kavárnách v Evropě, ale v Berlíně. Já jsem jel speciálně do Berlína, kde jsem chtěl jít do první kavárny, kde berou jenom bitcoin, nebo bitcoin a možná i peníze a koupil jsem si na Letný v nějaký firmě bitcoiny a měl jsem je na flešce. A to byl tak rok 2010, 11? Já myslím, že 2012 možná. Možná 12, no. Takže bitcoin byl třeba na $200. Já jsem ho kupoval, ty 2,5, to, co jsem já tehdy koupil, tak bylo kolem 5,000 korun. No, Bitcoin byl tak 200. No, tak bylo něco před ten Bitcoin. Něco takového. No. Možná to byly 1,5 Bitcoinu. Jo. Já furt myslím, že to byly 2,5 Bitcoinu, možná jsem koupil v nějaký, ale ono pak už jenom stoupalo. No. A jenom tím chci říct teda, že ta fleška je na 99% někde doma. Asi nikdy nenajdem, ale vzniká zajímavá situace, protože jestli jsou bitcoiny dneska za $80,000, tak řekněme, že ta fleška by teď měla cenu 5 milionů plus minus. To znamená... Za chvilku větší cenu než barák. Teď jsem chtěl říct, že vlastně to zdvojnásobuje cenu našeho domu, takže tvůj rodnej dům, rodnej v uvozovkách, protože jsi tam přijel, když ti byl týden, tak tvůj rodnej dům dneska má dvojnásobnou cenu, než by odpovídá. Teďka bohužel možná tam někdo pojede to vykrást ten dům. No, jako kdybych řekl, tam mám obrazy, ale já ho ubezpečuju, že jsem se ho snažil tu flešku párkrát hledat, ale nikdy ne, tak aby se to stala obsese, abych s tím trpěl, protože to bych taky mohl zešílet. Jsou takový případy, když někdo ztratí... Je takhle přesně člověk, který už asi 15 let to hledá na nějaký skládce a nenašel pořád. A je to šílený. Podle mě musí být úplně blázen. No. Takže tomu se snažím vyhnout, ale párkrát jsem tak jako hledal, protože my máme takovou místnost v domě, teď i naviguju zloděje, kam má jít, kde je spousta bordelu a máme tam třeba 10 starých počítačů určitě a tam někde na nějaký té flešce možná strčený třeba ještě v počítači by to mohlo být, ale na těch zjevných mi to nenašel, takže tak. Bude to chvilku trvat, když tam někdo půjde. A každopádně to podle mě bylo moje první takový introduction na Bitcoin. Pamatuju si to docela doteď, protože jsem hledal jako ty peněženky a nějak jsem ti pomáhal to založit, ale do té doby jsem to podle mě nikdy o Bitcoinu neslyšel a potom od té doby to byla taková věc, co jsem vždycky měl trochu v hlavě, když jako třeba cena šla trochu nahoru, nebo jsem to viděl ve zprávách, tak to tak jako trošku vyskočilo. Ale vlastně nedostal jsem se k tomu pořádně až do nějakého roku 2016. Do té doby jenom tak jako zajímavé. K tomu se ještě dostaneme. Ty jsi jednou říkal, že protože ty jsi vyrůstal, narodil se v roce 1994 a měli jsme doma počítače a jedny z prvních jsme měli jako v soukromém domě nebo jako soukromníci internet, protože nejdřív to mohly být tam firmy, takže jsme měli do nějakého roku 95 jsme měli internet, takže, ale to si ještě samozřejmě nevnímal, ale měli jsme. Takže si vlastně vyrůstal v takovém jako domě plným jako technologií. Ze začátku si mě i možná mámu obdivoval, jak to s technologiemi umíme. A v jistém momentu si říkal, jak jsem je mohl obdivovat, když si zjistil, jak vlastně technologiím nerozumíme. Tak to bylo kdy asi tak. V kolika letech si řekl, tak typu mohlo to být, když jsme dělal tu peněženku, když si řekl, hele, ono to nebude žádnej
On to nebude žádný, Elon Musk ještě tehdy jsme neznali, tak on to nebude žádný Bill Gates, ten táta. Třeba ve 14, ve 14 přišlo to to je taková ta doba, kdy to... No. Ale to nebude, já jsem si taky myslím jenom, že se samozřejmě ty technologie hodně potom měnily a všechno se hodně akcelerovalo, takže neřekl bych, že třeba si hodně velký expert byl v 90. letech. Ale... To už si nepamatuješ, takže to můžeme tvrdit. No. Jo, je to možný. Ale taky si pamatuju jako první svůj počítač, internet, i ten zvuk toho dial-up modemu, takže to všechno jako určitě nějaký efekt mělo na to, jako kam mě to směřovalo. Jo, a ty si ještě tam, historka, nevím, jestli si pamatuješ, ale já tam měl bylo, že jo, samozřejmě existovalo už porno, bylo porno i papírový, pak do počítačů to byla jedna z prvních věcí, co vlastně i na internetu, že jo, pornografie vždycky byla takový technologický driver, takže spousty věcí, že jo, máme díky pornografii, nebo tam byly poprvé vyzkoušený. A já jsem měl takovej, dneska by to byl GIF, ale ono to bylo tehdy takový nějaký jako video a bylo udělané podle mě z ASCII kódů a byla tam ženská, která měla velký prsa a hejbalo se to. A vím, že ty jsi to dostal s mým počítačem a já to zapomněl smazat. To je možný, to se nepamatuju. To jsem možná vytěsnil. To si vytěsnil, to je dobře, protože to by nás dneska sociálka ještě mohla zpětně potrestat, protože dokonce máma říkala, že si tomu videu, že si to spíšně ukazovala, že si tomu říkal máminy prsa. Jo, tak to si nepamatuju. No, ale na to se tě ještě nikdo nezeptal v podcastu. Na to se mě nikdo nezeptal, ale pamatuju si, že první virus, který jsem na počítači měl, tak byl taky kvůli tomu, že jsem nějak s kamarádem z Jonášem jsme nějak taky zkoušeli nějaký pornostránky, nainstaloval jsem virus a to bylo moje první jako, když jsem se seznámil s nějakou hrozbou trošku. Kdy jsi si říkal, že jako technologie, jako začaly tě zajímat tak, že si říkal, že to budeš dělat v životě, nebo co jsi vlastně, čím jsi chtěl být? Vlastně jako vždycky mě hodně lákal jako spíš ty ekonomický nějaký témata, takže něco s penězma, jako něco ve finančnictví mě vždycky hodně lákalo, už jenom kvůli tomu, že jako od malečka jsem taky byl hodně na peníze v tomhle, že mě prostě bavilo. Známá historka, že jsi sbíral doma peníze, které mě a mámě vypadaly z kapes, protože my jako tví rodiče jsme nikdy na peníze nebyli. No. Nevím vůbec, po kom to je. Nevíme, nedá se to ani dopátrat, možná z máminy strany tam byli nějaký podnikatelé, ale před 50 a více lety, možná před 100 lety, ale to už si nepamatujeme, no. Vlastně, ale nějak se to v tobě objevilo. Nějak se to ve mně objevilo a měl jsem vlastně takhle ty dvě věci, jako, což byla ta ekonomie, to vlastně to, jak fungují finance, mě hrozně zajímalo a na druhou stranu mě hrozně zajímaly ty technologie, takže si pamatuju, jakože když jsem byl malý, jak jsem čet Computer a tyhle ty časopisy, v podstatě nic jiného jsem nečet a zajímalo mě jako nějaký nový pokrok technologický, chtěl jsem pořád nový telefon, pořád jsem si srovnával, jako co je, že teďka už je Wi-Fi, teďka už je GPS, to mě hrozně bavilo, s počítačem a to podobný, takže vlastně mě hrozně bavilo jako sledovat ten pokrok a technologicky se mi vždycky líbilo, když byla nějaká nová technologie, která se dala nějak jako reálně využít, takže GPS-ku si pamatuju doteď, když jsem měl první telefon a to bylo pro mě úplně jako průlom. To já se dokonce pamatuju ještě, že já měl na hodinkách, na běhání a to byla možná jedna z nejvíc věcí, co mě nejvíc jako fascinovaly, protože to byla strašná, jako možná až dneska s umělou inteligencí jsem podobně úžaslý, jo. Ale tohle do umělé inteligence to bylo nejvíc, co mě fascinovalo, protože já jsem vždycky běhal, když jsem tam měl ty trasy, myslel jsem si, že běhám například 10 km trasu a když jsem si poprvé vzal ty hodinky, tak jsem zjistil, že má 8,1 km, takže jsem zjistil, že běhám mnohem pomalejš, než si myslím. Jo, přesně tak to taky takhle mám jako. Tu první věc, co si pamatuju, byl foťák v telefonu, tak to pro mě byla úplně taky úžas, to byl nějaký rok 2000 nebo kolem 2002, 2003, možná trochu později. Potom to byla GPSka v telefonu, potom rychlej internet a videa a potom vlastně umělá inteligence. No. To jsou takové moje jako přelomové věci a vlastně Bitcoin je něco mezi tím taky. No. A taky, jak jsem říkal, jako vlastně to nadšení v technologii a nadšení v ekonomii hezky se spojilo právě v Bitcoin, tak proto mě to možná tak lákalo na začátku. K Bitcoinu se teda ještě dostaneme. Ty si, kromě toho, že jsi známý Bitcoinem, tak jsi nápadnej ještě druhou věcí, to máme společný, že jsi velký, dalo by se říct přerostlej. Já bych řekl, že měřím tak 205 cm, což je 6 stop a 9. A ty máš tak 6 stop a 10 nebo 11? 6, 11, 212 mě teďka změřili. 212, jo. Takže to je hezký výsledek. Má syn Donalda Trumpa, jsem koukal, že má 6 stop a 9, 6 Myslím, že je hodně 9 blízko, palců. Že hodně má tak, blízko. podle mě má tak 207.
Jo. Podle mě skoro stejně jak ty a vlastně jako teďka, když byl ten... Já myslím, že bude vyšší než já. Možná malinko nebo vyšší. stejně jak já. Podle mě skoro stejně a když jsem se koukal na ten projev, jak měl Trump, když vyhrál volby, tak to je jako neuvěřitelný, že tam prostě všichni na jedný... A on taky není malý Trump. Taky není malý, ten má, já nevím, 190 asi. Ale je to prostě, jako když já se koukám na svý fotky někdo, že to člověka skoro až překvapí, jak ten člověk je o hodně vyšší než všichni ostatní. Takže a není ti líto, když máš na ty peníze, že nejsi syn Donalda Trumpa? Že jste byl, že mohli jsme být už skoro v Bílém domě po druhý? Myslím si, že tam je hodně nevýhod, teda upřímně, jako, že jako jenom se projít někde na ulici a být syn Donalda Trumpa a ještě měřit 200. Ještě měřit 210, je to takový už jako těžký se vyhnout těm lidem. Už i pro mě je to těžké, teď si nedokážu moc představit, že ještě je to syn Donalda Trumpa, no, takže jako úplně mi to líto není, upřímně. Myslím si, že spíš by to bylo horší pro můj život celkově. To asi jo. Tak děkuju, že jsem vyhrál ten zápas. A ty jsi hrál hodně basket. Jak to vlastně, my jsme tě dali na basket, protože jsi byl velký, my jsme to vymyslela máma, někdy tě bylo 8. Já jsem hrál basket taky, protože jsem velký, mně to nikdy moc nešlo, to by to určitě pak šlo víc. Ale proč, jakou to hrálo roli v životě? Hrálo to pro mě roli takovou, že za prvý teda mě to hodně mi to ukázalo jako jak být v týmu, jak se chovat v týmu a tak. Za druhý taky... A opravdu taky, je to trošku taková odpověď do podcastu. Je, ale jako fakt jsem to tak bral, no. Tak asi nebudem jako probírat do detailu trenéry, ale ty mě jako naučili docela to já znám dobře, že jo, trenéry. Dost věcí, že jo, jako například jako to, že prostě nemůžu být nikdy pozdě. A jako když jdu někam pozdě, jak doteď, mám z toho šílený stres. Teď jsem přišel trochu pozdě. Já psal jsem asi 3 SMSky a psal jsem ti několik zpráv. Že mi je to úplně jedno, protože tady stejně sedím. No. Jo. A taky jsi na to asi zvyklý, ale mě to prostě fakt hrozně vadí, když někam jdu pozdě nebo když nestíhám nebo něco a to je jedna z věcí, co jsem se tady jako naučil. Druhá věc je taky... No to já si pamatuju, protože já jsem tě často vozil na tréninky a celou cestu, když jsme jeli jsme na čas a ty si celou cestu vyváděl a otravoval vlastně, že přijdem pozdě. Jo. A to ještě právě nebyla GPS, když jsem byl ještě ve větším stresu, když jsem si myslel, že kecáš. Jsi to neměl pod kontrolou. Neměl jsem to vůbec pod kontrolou. A já si chtěl koupit kafe u McDonald's a doufal jsem, že tebe to uklidní, že si taky něco koupíš, což bys normálně chtěl, ale protože jsi spěchal na trénink, tak si mi to zakázal. No, takže já jsem trpěl, ale to vlastně... tomu se ještě dostaneme, já jsem netrpěl zbytečně, ale zároveň, když jsme jeli do školy, tak si byl úplně v pohodě. To mi bylo jedno. No. ale jako tam jsem si říkal, že to vlastně nic není, ale na těch trénincích jsme měli, že když někdo přišel pozdě, jak museli ostatní běhat a to bylo pro mě jako nejhorší věc, co se může stát, když někdo kvůli mě musí něco dělat, že jsem já něco udělal špatně. To byla jedna věc a druhá věc taky, co jako s čem mi to hodně pomohlo, je, že tím, že jsem byl vysoký, tak mi to šlo víc samozřejmě, než kdybych měl 180 centiáků a samozřejmě hrát něco, v čem seš jako trošku lepší než ostatní, tak bylo dobrý a podle mě kvůli tomu mě to začalo hodně bavit, že jako nikdy žádný sport mě tolik nebavil kvůli tomu, že právě jsem tam nebyl tak dobrý. No. A ten basket, bylo to tak, že upřel si do něj nějaký svý jako sny, že budeš jako hrát NBA, a nebo aspoň, že budeš slavný basketbalista, nebo si tak jako už počítal s tím, že to bude jenom jako něco, co... Vlastně jako malej jsem to bral jako takovou věc, co by byla hezká, co by se mohla stát, ale nikdy jsem to nebral jako, že to je něco hodně reálného, jako, že vždycky jsem to tak bral, jako, že by to bylo super, ale věděl jsem, že v tu dobu snad jenom jeden Čech do té doby byl v NBA a že ta šance, že já se tam dostanu, bude docela malá. Taky jsem hrál proti tady spoustu klukům jako v Česku, byl jsem dokonce 1 rok v užším výběru reprezentace a tam jsem viděl, že jsou mnohem lepší ještě, ale že mi přišlo potom docela nepravděpodobný, že když tady v Čechách bylo třeba dalších 5 kluků, kteří byli v mojím věku a byli lepší než já, takže se já stejně vysoký nebo podobně vysoký. Takže jsem si vlastně říkal, že ta šance je malá, ale bral jsem to tak, ten basket podle mě kvůli tomu se mi taky víc líbila ta americká kultura, že to tam do toho víc zapadalo. A z toho důvodu jsem si myslel, že třeba mi to taky jako může pomoct se nějak dostat do Ameriky. Což v tu dobu jsem si myslel, že bych tam třeba i chtěl žít, což se potom jako změnilo, ale minimálně mě to tam pomohlo se tam pak nějak dopracovat. A kdy ti to napadlo, že odjedeš do Ameriky? Protože když tam pak strávil 7 let a kdy ti to poprvé napadlo? Já vím, že ten rok předtím jsme to začali poprvé, že jsme byli v nějaký agentuře. Ve 13, ve 14. A protože nějaký
vím, že nějaký třeba sourozenci Kysilka, spoluhráče brácha, který byl o něco starší, tak si pamatuju, že byl jednou nějaký vánoční turnaj a on tam přijel zrovna z té Ameriky a on tam byl jenom na té výměně a vypadal tak jako opáleně, namakaně, takže jsme si všichni říkali, že mu to prospívá. Jo. Já myslím, že tak ve 13, ve 14 a nebylo to úplně asi spojené s tím, že jsem viděl, že tam někdo jiný studoval, ale spíš, že se mi líbila jako ta představa toho, že tam je něco víc v Americe, že to můžu jako objevit a ten basket by to bylo to, co mi to umožní se do toho víc dostat. A to bylo podle mě ve 13, ve 14, samozřejmě filmy, že jo, koukal jsem se na NBA, tak tohle to mě k tomu tak jako trochu přivedlo. Na druhou stranu jsem si vždycky myslel, že to bude třeba jenom na rok. No protože tak bylo plánovaný. Bylo plánovaný z začátku a vlastně i když jsem měl už do té Ameriky poprvé, tak jsem si vlastně říkal, že tam asi delší dobu nebudu a to se změnilo až třeba podle mě půl roku potom, když jsem tam byl a vlastně jsem přišel na to, že se mi tam jako docela líbí. To já si pamatuju, my jsme tam jeli, vím to úplně přesně, 11. září 2011, protože bylo 10letý výročí těch teroristických útoků, ztratili ti kufr a my jsme tam jeli o týden později, takže jsme jeli pozdě, to mohl být taky tvůj stres, protože školní rok začal o týden dřív, ale to všechno bylo tak narychlo, oni tě nakonec tam měli na výměnu, ale do soukromé školy, protože tě nabídli stipendium a my nás s mámou všichni podezírali, včetně mojí mámy, tvý babičky, ale i lidi, co nás jako neznali, když jsem to někomu říkal, že jsme tě tam jako vlastně vystrčili a že to byl náš plán a přitom to vlastně náš plán vůbec nebyl. Nebyl to váš plán, pamatuju si. My jsme tě podporovali a mně se to strašně líbilo, že půjdeš do Ameriky, ale nikdy jsme ti jako vlastně neříkali, že bys tam měli. Je možný, že jako podvědomě jste mě k tomu nějak ale to si taky nepamatuju moc, ale jako co si pamatuju hodně přesně, že když jsem byl na tom basketovém kempu, což byl ten důvod, proč vlastně se mě tam nakonec našli, tak jsem už tu dobu si vlastně říkal, že by bylo super, kdyby se mi něco takového povedlo. A že určitě, a to bylo ještě dávno předtím, než mi tu nabídku vůbec dali, takže určitě jsem to měl nějak v podvědomí, že by to bylo dobrý. A dokonce tam přijel nějaký jako trenér se na mě podívat a z toho jsem jako byl úplně hotovej, nervózní a věděl jsem, že to může směřovat k tomu, že bych tam mohl třeba rok studovat. Nemyslel jsem, že to bude 7 let. Jo. A to teda nebyl nakonec ten trenér, pro kterýho jsem hrál, ale jako, že byl jsem z toho už tu dobu jako nadšenej. No, ty jsi nám psal maily a dokonce si po mámě chtěla, aby přeložila nějaké tvoje vysvědčení, takže ona to poslala a my jsme s mámou jsme leželi v posteli a já jí říkám, no hlavně asi ho chtít nebudou, ale hlavně aby mu to nebylo líto, jsem říkal, aby to by bylo hrozný, kdyby mu to jako něco slíbili a pak ho tam nebudou chtít a mu to nebylo líto, takže mě spíš jako jsme se báli, aby ne, že tě vyberou a odstěhuješ se na 7 let, ale nebo na rok, nebo na jak dlouho to bude, ale že jsme říkali hlavně, aby pak nebyl nějaký smutnej z toho, že oni nemají zájem. Já si pamatuju 2 věci z toho. Za prvý teda jednu, když jsem dělal ten rozhovor s nima, což bylo přes Skype, taky jsem to dělal doma. To si taky pamatuju, to byl pátek, my jsme se vrátili s mámou od jezera Garda z Itálie, jel jsem celou cestu jako blázen a protože to bylo od 8, aby jsme to stihli, protože jsme přišli na 8, že ti budeme jako mentálně pomáhat a ty jsi nás vyhodil z pokoje, že to chceš dělat sám. To přesně se to pamatuju, zavřel jsem se tam, byl jsem šíleně vystresovaný, nakonec to teda dopadlo dobře. A potom druhou věc, teda, kterou si pamatuju, která byla doteď jako je trauma, bylo to říct trenérům, že jako asi odjedu. A to teda jako doteď, když nad tím přemýšlím, tak to byl mnohem větší stres, než jako odjet od rodiny a být pryč, jako je to říct trenérům, že nebudu s ním. To si taky pamatuju, ale ty jsi mi tím to neřekl, že jo? To jsem jim řekl já, no. Do dneška já to mám taky jako stres teďko, no. To je jako opravdu. Protože to bylo těsně po kempu, co jsme měli, už jako se všechno připravovalo na další sezónu a tím, že jsem odlítal právě takhle na poslední chvíli, tak to bylo... Trochu sviňárna vlastně. Docela velká sviňárna, no. Ale na druhou stranu, nebo já se pamatuju, že jsem to bral, takže to prostě nemůžu udělat kompromis kvůli jako sezóně a kvůli trenérům, ale vlastně doteď je to, mě to trochu líto v tom, že jako kdyby mi to někdo udělal a vlastně jako trénoval jsem ho přes 10 let, tak mi to taky jako bude vadit. Jasný. A navíc to by bylo vždycky líto, když jsi přišel pozdě, že museli běhat. A já mám nějaký pocit, že pak si říkal, že já jim to přišel říct před tréninkem, ty jsi čekal v autě, já jim to řekl, nebo možná jsem byl doma. Dokonce. Jo. Možná se báli tam jet. Jo. A myslím, že ti pak říkali spoluhráči, že celou zbytek tréninku dělali žabáky. Nebo něco takového. To si už nepamatuju, ale vím, že říkali, že jako že ten trénink byl hrozný. Takže my jsme tě přivezli 11. září do Filadelfie a ty jsi pak nastoupil na střední školu, máma brečela, jeli jsme domů
A když jsi zjistil, že tam zůstaneš? Já myslím třeba 2-3 měsíce to trvalo, jakože já jsem tak, když jsem tam přijel, tak to byl takovej obrovský šok, že vlastně že se mi ani nějak jako moc nestískalo, nějak jako jsem neměl tadyhle ty pocity, protože jsem byl šíleně vystresovaný pořád, že najednou angličtina, teďka si ze mě začali dělat srandu, že třeba mám špatný přízvuk, ale jako hrozně... Jmenovitě ruský teda, Jmenovitě ruský. Protože tam ještě zrovna shodou okolností v té samé sezóně, myslím, hrál Jágr ve Filadelfii jeden rok a ten má taky ruský přízvuk, tvrdili, že jo. No každopádně jako ten basket a ta výška mi hrozně rychle pomohla v tom tam jako zapadnout, takže ty Američani... A ještě si pamatuju, že ti šla matika, že to bylo dobrý. Šla mi matika a basket a to byly vlastně dvě věci, které se moc nespojovaly často v Americe. Že by někomu šla matika a ještě basket se moc nestávalo. Ale hlavně ta vejška, to byla jako věc, která jako učitelé se mě rychle ujmuli, jako byl jsem prostě zajímavý pro ně. Já si pamatuju, že doteď mi některý spoluhráči, s kterýma se pořád bavím, říkají, že si pamatuju, když nás viděli, jak jsme šli do toho kostela. No to já si taky pamatuju. No. Ale že nás viděli, jak prostě jsme vypadali docela jako normálně, ale když jsme si potom stoupili vedle nějaký lidi, tak tak poprvé viděli, jaký je to obrovský rozdíl. A vlastně to hrozně pomohlo rychle zapadnout ale jako byl to samozřejmě šok. Největší šok byl asi byla jako angličtina a přejít do toho amerického výukového systému, že jako ta látka sice byla jednoduchá, ale naučit se mluvit, psát v angličtině byl obrovský problém a to mi trvalo třeba rok, než jsem se rozkoukal. Ale jako to rozhodnutí to tam zůstat bylo hlavně zaměřené na tom, že byl skvělý trenér. Rychle jsem se tam zkamarádil se spoustou lidma a vlastně mě to začalo bavit. No. Ty jsi měl i zajímavý spolubydlící, někteří přijeli pak i do Prahy, jeden ten roommate, jak Alex. se jim daří? Alex. Jeden Alex. On měl zajímavou historii, že tatínek byl ve vězení a maminka ho vychovávala. Jo, tam je vlastně ten zajímavý kontext na tu školu, na kterou jsem chodil, bylo, že hlavně tam byly děti, které měly single mámy, takže ty dostávali největší stipendia. Ty dostávali největší. A pak tam byly bohatý děti, kteří si to platili ale celý. nebylo jich moc, jako. Bylo to, řekl bych, že třeba 60-70% byly na stipendia a hodně málo jich tam bylo jako těch bohatších. A jinak, kdyby to někoho zajímalo, tak to bylo rok 2011 a to školní bylo, myslím, $30,000. 25 až 30, přesně. No. A my jsme platili, a ty jsi měl stipendium, myslím, možná 80 nebo 90%. Jo, nějak tak, no. Takže jako pro normálního člověka by to bylo i tak docela dost peněz, zvlášť na střední školu, ale právě tím, že tam byli takovýhle lidi, tak tam jsem se potkal se zajímavou skupinou lidí, jo, že celkově jako ty bohatší lidi mají v podstatě všichni stejný nějaký background, ale ty chudý mají většinou jako zajímavější, jo, byli tam nějaký jako lidi, ten měl tátu ve vězení 15 let, protože vykradl banku, jo. Ale pak jsme ho viděli na graduaci. Na graduaci, no. A sympatický docela. Byl docela sympatický, docela normální. Už teda je mrtvej, no, protože se předrogoval, no, ale to je teda ve vězení mu bylo líp. Ve vězení mu bylo určitě líp. Ale jako to byla jenom jako jedna část, kterou vy jste třeba viděli, ale pak tam byli nějaký lidi, kteří třeba měli tátu v gangu, jo, v New Yorkském gangu a prostě každý večer... Aktivně, no, jako on se každý večer mu volal a jako bál se vyloženě, jestli bude žít, jako reálně. Tomu tátovi, no. A on mu třeba nebral telefon 2 dny, jo, jako a neměl s ním žádný kontakt několik dnů a tohle tam bylo jakž normální a to samozřejmě pro mě byl docela kulturní šok. To byl jeden kulturní šok, druhý, že v basketu jsem byl jediný bejloch ten rok, takže to bylo taky, že v Česku tady... Ale vyhráli jste tehdy, pamatuju se, Championship. Vyhráli jsme District Championship, ale jako stejně, celkově ten background těch lidí, jejich rasy a celkově jako přístup byl úplně jiný, než jako jsem byl zvyklý tady a to pro mě bylo hodně zajímavý a myslím si, že i jako důvod, proč mě to potom lákalo dál tam jako být ještě několik let. No, my jsme za tebou jezdili, někdy jsem tam byl jenom já, máma jezdila do Ameriky pracovně. Vím, že pro mě nejzajímavější bylo, protože jsem tehdy měl ještě takovou tu lásku pro noviny, že o tobě psali občas v novinách, jednak byly místní noviny, a pak asi Daily Local, to byly týdeník, tam jsme znali i toho novináře, který jezdil na ty zápasy, to se mi strašně líbilo, že vlastně to, kdyby bylo v Česku, tak podle mě taky to víc ty kluky baví, když máš prostě opravdovýho novináře, 50letýho, který dělá rozhovory, že s 15 klukama, to je strašně zajímavý. Takže v Daily Local si byl několikrát, myslím, že jednou i fotku si měl na titulní straně, jo. Ale pak si byl ještě ve Philadelphia Inquirer. To byl asi největší vlastně životní úspěch. To byly jedny z největších novin, jedny z 10 největších novin v Americe a tam si mluvil i o nás, tak jako na půl legračně. To byl jako fakt rozhovor, no. Jo, to byl normální rozhovor hezký a to byl, že jsi byl jako zajímavý tím, že jsi jako odinut a tak. Jo.
Takže a pak si ještě dělal rozhovor pro časopis Basketbal v Česku, kde si řekl slavnou větu, že táta hrál v nižších pražských soutěžích basketbal. Jo. Tak teď chci využít znovu situace a říct, že jsem nehrál v nižších, hrál jsem ve vyšších pražských soutěžích, dokonce jsem hrál pražský přebor A. Jo. Celkem úspěšně, protože jak jsem vysoký, tak jsem vždycky dal, nešlo mi to, ale vždycky jsem dal, když jsem měl dobrý den, tak jsem dal třeba klidně 20 bodů. Protože jsem držel ruce nad sebou, najednou jsem tam měl míč, jsem mi hodil ze šikovnějších spoluhráčů a dal jsem koš. Takže chci jenom poznamenat, že tohle byla dezinformace v roce 2012 v časopise Basketbal, a se ještě vychází, Basket se to jmenovalo. Basket, podle mě ještě vychází. Měsíčník to byl barevnej a tak si jenom zdůraznit, že to byla dezinformace. Kdy si tam a co basketbalový sen, tam ti už asi bylo jasný, že NBA nebude? To mi jako začalo být jasný na 100%, když jsem si zranil koleno. To byla první věc, to bylo na konci prváku na střední, nebo vlastně na konci toho prvního roku. A to už jako jsem věděl, že když i po té operaci už to prostě bylo, že najednou jsem poznal, že už jako moje největší výhoda byla, že jsem na to, jak jsem vysoký, byl jakž pohyblivý, jakž rychle, jakž... A dobře si střílel, dával si trojky. Střílel, no. A to koleno to já úplně... jsem v životě nedal v zápase trojku. Jo, já jsem dokonce... Teďka někde jsem to našel, dohledal, že ten rok, než jsem odletěl do Ameriky, jak jsem byl druhý nejlepší střelec v české lize, v té nejvyšší. Tak? Jako na trojky. Což jako mě taky dost oddělilo. To je dobrý, protože jako normálně, kdybych já hlídal nějakého takového druhého vohnouta, jako jsem já, tak ho hlídám pod košem, že jo? Nikdo nechodím na trojku. A já jsem nesměl střílet za 3, protože se báli, že netrfím ani konstrukci, že jo, trenéři. No tak teďka třeba už je to trochu častější v basketu, že ty vysoký hráči taky střílí. Teďka třeba v NBA má 221 hráč a střílí taky trojky, ale v tu dobu to bylo úplně jako nevídaný. Já si pamatuju tady jako v české lize trošku víc, ale v Americe vůbec. Každý mi nechával, že zůstával pod košem. Ale pamatuju si, že po té operaci kolene, což byl meniskus, tak to už bylo špatný, že už mě to vyvadilo při střílení, při skákání a už jsem věděl, že jako... A i se bojíš, ne? Vlastně už to bylo nepříjemný. A hlavně mě ten basket přestal hrát, jako přestal mě to bavit, protože mě to začalo bolet. No. A to bylo jako, když jsem si teda řekl, OK, tak teďka je nejlepší šance na to se ještě dostat na stýpko na vysokou školu a pak se na to vykašlat, protože jsem věděl, že úplně v nejlepším bych hrál v nějakým týmu v Evropě, vlastně měl hrozný plat a nikdy bych se tím asi pořádně neuživil a už jsem věděl, že... A jak znám o peníze, byly tvojí druhou radostí. Přesně to, já si pamatuju, na střední jsem se i googloval, jako jaký jsou platy. nejvyšší platy, nejvyšší zaměstnání oproti tomu, kolik se musí trávit času na škole, takže jsem se snažil jako minimalizovat, jak dlouho budu muset něco se učit a potom mít co nejvíc peněz. Po kom ty seš, kluku, to nevím teda, ale po mně ne. A po mámě taky ne. A ještě jedna věc je strašně zajímavá, že, a možná to souvisí s těma penězma, ale nám to nepřišlo, nebo vlastně jsme vždycky s mámou zkoumali, že jsme měli pocit, že si tu Ameriku jako neužíváš úplně, že jsme tam přijeli a teď já jsem se vždycky hrozně těšil, že půjdu na biftek, což jako je symbol Ameriky pro mě, že si dám biftek, ty si maso skoro nejet, že jo, tehdy ještě, dneska už jíš bifteky, zároveň jsem se tak jako, že půjdem na ten basket, to ty si teda chodil, ale že jsem měl chuť jako někam chodit, něco jako zažívat a ty si na té škole to bylo ještě navíc strašně skromný, že jo, když tam bydlel, to bylo jak vězeňská cela. Sice to byly krásný zvenku domečky, je to jako jak nějaký britská, jako soukromá, ona to byla soukromá škola, bylo to hezký zvenku, ale zevnitř to bylo hrozně jako depresivní skoro. Až depresivní a mám ještě fotky, jak tam sedíš na tom kavalci, že jo. Takže, a neměli jsem skříně, ale takový plechový nějaký, plechový skříně. I ta postel byla plechová. No a teď vlastně, pro tebe bylo jako takový ten, jako znamení luxusu, že jsi šel buď to do pumpy Váva pro sendvič, anebo jsi objednal pizzu v Domino's. Jo. Jak to bylo? Jako, užíval jsi to? Já jsem byl jeden z těch lidí, co komu dělalo radost jako něco třeba ušetřit, nebo a tím pádem mě to jako docela bavilo, to nebylo, že bych si to neužíval a jak říkáš, ta škola byla hodně jako uzavřená, to znamená, že jako dostat se do té Vávy nebo do Domino's nebo tak nebylo vůbec jednoduchý, to jsme museli... Tak to byla internátní škola. Internátní škola a bylo zakázaný z ní odcházet, to znamená, že když tě třeba načapali, že si jenom přešel tu silnici, tam byla velká silnice, jak tě mohli vyhodit ze školy. A když jsem tam já byl za ty 3 roky... To byla Lincoln Highway. 1001 Lincoln Highway. A to je strašně slavná, ta Lincoln Highway vede celou Ameriku. Takže ty jsi přímo byl na Lincoln Highway jako... Jo.
A za tu dobu, co jsem tam byl, ty 3 roky, tak dokonce jednoho člověka vyhodili, že tu silnici přeběhnul. To si říkal, že to byl takový strašák, že jo? Já jsem to nikdy neudělal. No vlastně jednou jo, když bylo léto a nebyla ještě škola, že jsem to bral jako, že to teda zkusím. Ale jako bylo tam spoustu lidí, kteří to dělali a jednoho načapali, jak to udělal a vyhodili ho hned. A to pro mě bylo jako, já jsem byl ten člověk, co se snažil být co nejvíce jako v pozadí spíš nenápadný, takže tohle byl pro mě což jako je možná to tím, že já se taky snažím být někdy nenápadný. Možná to je ta vejška, že jsme vlastně nápadný. A ještě jako, introvertní. Jako. Člověk je furt nápadný, takže vlastně jako nechce být nápadný ještě něčím jiným než tou vejškou. Že? Ale vlastně asi oba dva podobně, nebo já jsem to takhle taky bral, a teď už jako na to tak spíš kašlu, no, že už jako červený boty a tak. No, jako. a když jsi se stal jako tím, že si jako chodíš do hezký restaurace, nebo kdy přišel ten zlom? Vlastně že si to užiješ? Asi až když jsem si bral, že si to můžu dovolit. No, že jako do té doby, i když třeba jste platili vy, tak mě to vadilo prostě. Mě vadilo jako, že utrácíte za něco, co není nutný. A bral jsem to tak jako, že když už jsem se dostal do nějaký tý jako životní fáze, že už jako mám dostatek peněz na to, abych mohl někdy jít do restaurace a třeba dát si, já nevím, steak s lanýžema nebo něco, tak si to už taky dám, ale jako do té doby jsem to neměl. Prostě. Takže jsem to bral jako, že to je prostě něco, do čeho se asi nějak propracuju. Můžeme ještě tady, teď to nebude zajímavý pro lidi, co to poslouchají, podcast, ale můžeme poprosit možná, když tam dáme Church Farm School, tak tam naskočí právě ta část, tohle je Lincoln Highway, vidíme v televizi někde ve Filadelfii, ale když tam, Church Farm School, tak a tady vidíme, a to je ta silnice, jejíž přeběhnutí se trestalo málem smrtí. Jak tam byla ta mapa, tak tam by bylo, když takhle otočíme ten Street View dokola, tak tam tohle je hlavní budova školy, velmi hezká, a tam jsou ty domečky, které zvenku ještě, jakoby chatičky, ale oni jsou to takový spíš, jo, tam je kostel, protože to je škola církevní, všechny soukromé školy v Americe jsou církevní, jestli se nepletu. A takhle doprava doleva jsou takový malý domečky, takový jako chatky, nebo... v této chatce jsem bydlel. A tam si ten druhý potom, ten první. Jo. A Church Farm School. A tady chodí správně, ty přešli podchodem. Spolužáci, který jsou po 10 letech. A ještě teda jsme museli jsme nosit jako košili a kravatu, to bylo povinný. Košili a kravatu. Když jsi potom, tam si strávil 3 roky a čekali 4 roky na college, na vysoký, ten obor, proč ty jsi vybral vlastně ekonomii? Mm-hmm. Proč? No, protože mě peníze. V podstatě jakože já už jsem potom mě i zajímalo, jak ty věci fungují, a už na té střední jsem se jako přišel na to, že mě bavilo jako pár předmětů a většinou to byly takový ty zaměřený na nějaký reální věci, že jako matika, jako ta teoreticky, že mě spíš jako, že mě to šlo, ale potom ta ekonomie a třeba tyhle ty finance a tak. Byl jsem v investičním klubu, který jsem vyhrál tady. Jako na střední ještě? A to bylo jako, že jsme investovali jako fake peníze, jako jenom pro zábavu, tak tam jsem vyhrál jeden ročník. A vlastně jsem si říkal, no tak to je až moc jednoduchý, tak bych to chtěl zkusit někdy taky dělat. Za živýma penězma. Jo. A z toho důvodu mě nejvíc potom zajímaly finance a ekonomie, a vlastně na vysoký jsem potom vystudoval tyhle ty oba obory, že to nebyla jenom ekonomie, ale i finance. A tam basket si už hrál jenom první rok? Basket jsem hrál první rok a pak jsem měl druhou operaci toho kolene a už mě to tak hrozně nebavilo a hlavně jsem trochu využil toho systému, že už jsem měl to stipendium a na té 3. divizi ho už nemůžou vzít. Takže vlastně jsem i tak trošku jako zase ekonomicky přemýšlel, tak teďka už je už ten první rok mě nebavil, ale vlastně jsem si říkal, OK, tak to by bylo blbý, jako, a potom druhým jsem si řekl, že je to jedno. Ale pak si dokonce ještě získal do stupenu vyšší. Ještě jsem ho získal vyšší, no. Že si ještě projevil svoji schopnost. Vlastně jsem mi jako trošku vyhrožoval, že se nevrátím, jak si to správně pamatuju. Jo. A že nějak, ještě vím, že si někam napsal, což teda byla pravda, že my jsme tehdy do mě opravovali kotel, což bylo relativně drahý, ale určitě likvidační pro nás, a ty si tehdy napsal to žádosti, že rodiče museli vyměnit heating systém v našem skromném domě, takže to je možná tohle je dojalo, že někde v Evropě, v nějaký zanedbaný zaostalý zemi jsou rodiče, kteří poslali syna do Ameriky,
aby změnil svět a trkotají se tam zimou a teď by se vrátil ještě bez titulu zpátky. A to byla přesně ta věc, zase jako se vracíme k těm penězům, si asi jako všichni budou myslet, že jsem úplně idiot, ale jako pamatuju si, že ten první ročník, jsem si vlastně říkal, že mě hrozně vadilo, že utrácíte moc jako za to, že tam studuju. Jako fakt mě to hrozně vadilo, když jsem to neplatil sám. A z toho důvodu jsem asi potom tohleto udělal. No. A Bitcoin, kdy jsi teda vlastně... Hnedka vlastně potom jsem skončil s tím basketem, no. Tak jsem vlastně najednou měl hrozně volného času, protože na střední jsem vlastně 3 až 4 hodiny za den jsem dělal basket. Většinou. Trénink jsme měli 2,5 hodiny a potom třeba hodinu posilování nebo nějaký toto. No a na vysoký to bylo ještě víc, tam jsme někdy měli i ranní trénink, každý víkend, vlastně každý den minimálně taky jako 3 až 4 hodiny bez přestávky absolutně. A to najednou, když člověk jako odstraní jako ze svého života za dne na den po vlastně 15 letech nebo po kolika. A bylo ti to líto? Ani ne vlastně jako. Jakože já jsem to už bral, jako že jsem jako dosáhnul toho, čeho jsem dosáhnout chtěl, toho mýho maxima. Jsem věděl, že už jako nebudu hrát profesionálně, naopak jsem se cítil jako vlastně jako skoro dobře, že to vyšlo nakonec v tom, že už ten basket hrát nemusím a ještě k tomu mám stýpko. Ale potom jsem měl tolik toho volného času, že jsem ten Bitcoin najednou začal zase jako znovu objevovat, takže se jako hledat o něm víc věcí a bylo to hrozný štěstí, protože v roce 2016 byl ten rok předtím, než to všechno vystřelilo hrozně, takže jsem měl hrozný štěstí v ten správný čas, že Bitcoin byl třeba, nevím, kolem 1000 ani ne, ale pak vystřelil na těch 20, ty příští 2 roky. A z toho důvodu vlastně já jsem se o to začal hodně zajímat a čím jako víc šla ta cena víc, tak mě to zajímalo víc. Napsal jsem o tom tu svoji závěrečnou práci. No, tam jsem se tě snažil ti to rozmluvit, já nevím, jestli to pamatuješ. Ani ne. Ale pamatuju si, že ty si tehdy v nějaký moment si měl poslat tu přihlášku, že se tím budeš zabývat. No. A debatovali jsme to, že se s náma i radil, protože jsi nám každý den psal mail. No. A takže jsme to jako tak řešili, možná na dálku, možná i když jsi byl tady, protože jsi přijížděl na Vánoce i jindy. A já vím, že byly jako 2 možnosti, jestli si to dobře pamatuju. Druhá byla Centrální banka Česká. No a já jsem ti vlastně říkal, že ti seženu data a že uděláš o euru, jestli má Česko přijmout euro. Jo. A že vlastně se jim to v Americe bude líbit, že je takový hezky akademický. Jo. A v Česku, kdyby si se vrátil, tak vlastně budeš mít takovou jako práci, která se týká Česka a že ti na to seženu data. A ty si říkal, ne, já udělám ten Bitcoin. Já jsem říkal, Bitcoin, to je prostě, to se zbláznil, ne? No. Tak ještě se nezbláznil. Možná jsem měl štěstí, že to právě spojilo to, že mě zajímaly peníze, zajímaly mě technologie a spojilo se to. Já si pamatuju, všichni tohleto říkají v Bitcoinu, jakože když to začneš vlastně jako víc zkoumat, tak spadneš do té rabbit hole, se říká, jo. A to se mně úplně přesně stalo, že jako najednou jsem tím byl úplně mě to pohltilo najednou. A pamatuju si první věc, co jsem si s Bitcoinem koupil, to bylo ještě předtím, než jsem dělal tu závěrečnou práci, jak to byl rok asi 2014 nebo 15. Myslím, že 14 a koupil jsem si jako přes ten dark web, jsem si koupil kradený účty na NBA. Jo. Takže jsem se koukal na NBA přes někoho jiného účet, to vlastně funguje tak, že někdo někdo hackne někoho účet a prodává ty... A on se to nedozví. On se to nedozví a vlastně jemu je to jedno. Když jsem to bral jako, že poškozený nikdo není. V podstatě ne. A to jako já bych... Kromě NBA teda. Kromě NBA a to jsem si říkal... A ty mají peněz dost. Ty mají peněz dost. Vlastně jako nikdy bych si nekoupil žádný drogy nebo zbraně nebo tak, ale tohle mi přišlo jako... A to my jsme s mámou nevěděli, ale že kupuješ na dark webu. To jste nevěděli. Ale jako bylo to něco, co mě ještě vlastně víc, tam mě to začalo trošku jako šrotovat, když se teda něco dá koupit za Bitcoin, co vlastně je tak nelegální. Že vlastně, když si vemeš, když tady někdo prodává prostě kokain na Václaváku, jak ho dost rychle jako se na to přijde většinou, že jo. Ale když to někdo je schopný udělat přes internet, kde jako všechno vidíš, kde jenom ještě máš i reklamu na to, všechno tam ukazuješ, jsou tam testy toho, jak je to kvalitní droga, což jsem si všechno vyhledal, tak jsem si říkal, no tak v tom něco musí být, jako když jako Bitcoin funguje na tak dobře, že to nejde zastavit. To bylo jako to moje první, co mě takhle jako něco trošku secvaklo. Takže to jsem se právě chtěl zdat. Co tě jako na tom Bitcoinu tak fascinovalo? Že to je jako úplně nový systém, jak jako vytvořit nějakou jako peníze. Jako digitální peníze byla jako spíš jako internetová nativní měna. To se mi jako líbilo z začátku, že jsem si říkal, tak jako já jsem pořád v tu dobu posílal peníze z dolarů do korun a věděl jsem, že jako ztrácíme na každý třeba 10% někdy, až to bylo šílený v tu dobu. No tak ještě, já si pamatuju, když jsem chodil platit školný, tak to byl porod, protože to trvalo třeba 14 dní, ten převod. Musel jsem osobně přijít, tam jsem psal nějaký číslo, vždycky tam asi 5 čísel ty americké banky a tak dále. A nejenom to,
to, ale oni ještě můžou jako z jakýhokoliv důvodu říct, hele, tady chceme víc informací, nebo tohle transakce se nám nelíbí, nebo něco. A to byly přesně to, co jsem jako spojil takhle pár věcí. Za první teda, že to byla věc, která je digitální na internetu, za druhý, že to bylo něco, co funguje takhle jako rychle a hned. No a za třetí se mi taky hrozně líbila jako ta svoboda toho, že si můžeš s penězma dělat, co chceš. Jako, že když tě nikdo nezastaví od toho, aby si skoupil jako na internetu metamfetamin, tak tě nezastaví od ničeho. A to bylo to, co mi jako se cvaklo, že jsem si říkal, tak v tom mi něco je. A jak já jsem to v tu dobu bral, je, že Bitcoin je jako, že pokud jako nechcípne třeba v příštích několika letech, tak ta šance, že přežívá, čím díl jako žije, tak tím je větší šance, že přežije dlouhodobě, tím je větší šance, že ta cena půjde nahoru a to se zatím jako potvrdilo, ale samozřejmě nemusí to být takhle vždycky. A taková ta odpověď, kterou asi často dostáváš od lidí, kteří nad tím jako vždycky žasnou, nebo říkají, kde je ten zakopaný pes a je to jako víc zlato nebo víc měna a tak dále, tak ta otázka určitě vždycky padá a ty máš nějakou odpověď, protože každý má trošičku jinou. Jak je to možné, že Bitcoin za něj platíme? Jak jako vysvětluješ to, že jako z ničeho vzniklo něco takového, co má hodnotu, ještě likvidní? Je to vlastně z toho důvodu, že za prvý ten jako hlavní teze je to, že to je jediný asset jako na světě, který má limitované množství. Jo. To je jako první ta jako základní úplná myšlenka. Nebo uměle vytvořený asset, který má. Uměle vytvořený, jako když se koukneš třeba na zlato, tak to je trošku podobný v tom, že jako má nějaký... Ale ještě se pořád může někde objevit nějaký... Může se objevit, takže tam je to, že tam je omezený množství, ale nikdo neví, kolik ho je a nikdo neví, jestli se třeba bude někdy dělat na asteroidech a tak. No a pak jsou věci, jako které samozřejmě takhle nelimitované nejsou, jako peníze a tak. A to už tu dobu jako mě samozřejmě jako docházelo, že peníze jsou vysoce inflační, už jenom když si člověk jako rychle projde tím, jak to blbě funguje, jak hodně ztrácí hodnotu, tak to byla jako věc, co mě v tu dobu hodně zajímala. A když, jako proč teda nabrali tolik na té hodnotě, tak je to podle mě kvůli tomu, že tomu čím dál tím víc lidí věří a čím větší dobu ten Bitcoin přežívá, tím má větší šanci, že bude přežívat dál a dál. Jo? A to je jako, dostávali jsme se z toho roku 2017 od nějaký jako menší skupiny lidí, kteří do toho byli fančmekři a teď se dostáváme přes jako nějaký firmy v podstatě až do americké vlády, jo? Že už jako i Trump říká, že budou zvažovat, jestli nebudou... No tak proto teď vlastně ten Bitcoin jde nahoru asi, ne? Je to kvůli tomu, že vyhrál Trump, 100%. To je jako jasný a Trump samozřejmě, když se srovnali ty dva kandidáti, tak Trump byl pro Bitcoin nesrovnatelně lepší, jo? Že jako Trump 100% měl... Co teda slibuje těm lidem? Já jsem si četl, že on vlastně, vím, že velký problém pro ty lidi kolem Bitcoinu byla ta SEC, jak se to čte? SEC, no. SEC, že on dokonce slíbil, že první den vymění toho šéfa jejího, jestli to udělá, nevíme ještě. A protože oni nějakým způsobem jakoby se snažili moc regulovat a jít po těch přesně tak, no. směnárnách, ne? Ten regulační systém je hrozně jako na Bitcoin je jako ještě OK, ale na ostatní kryptoměny je hrozně jako, já bych řekl nespravedlivý, některý lidi by řekli, že třeba, že je spravedlivý, ale hodně se na něj zaměřoval. No a co Trump říká, je, že za prvý teda, že on je jako celkově víc deregulační než regulační. Jo? Jako Harrisová celkově tak chtěla spíš jako dělat více regulace, víc limitovat. Trump je spíš jako samozřejmě tím, že je na pravé straně, tak se snaží spíš deregulovat. A taky samozřejmě viděl tu příležitost toho, že voliči, ne? Že voliči a hodně z těch bitcoinerů a celkově jako lidí v té komunitě jsou automaticky víc na straně Trumpa, už jako jenom od sebe a on viděl v tom ten potenciál. Takže už jenom kolik jako vybral peněz, přestože říkal tyhle ty věci, bylo jako spousta, o desítky milionů dolarů. A teďka už... A je to hodně jako autentický, věříš tomu, že... Tak před 5 lety říkal, že Bitcoin je jako red poison nebo v podstatě negativní věc, že určitě autentický to není, jako reálně. Samozřejmě člověk může změnit názor, jako je spoustu lidí, kteří v Bitcoinu teďka jsou prominentní a někdy v minulosti říkali, že to je úplná blbost. To je těžko říct, jestli změnil názor, ale spíš si myslím, že je to oportunistický stance. A co on říká, že chce jako méně regulovat, hlavně jako velký problém v krypto světě v Americe, že všechny firmy jsou v podstatě mimo Ameriku. Jo? Že když někdo zakládá novou firmu nebo chce dělat nějaký token, tak jde do Singapuru nebo do Dubaje nebo někdy třeba i Finsko nebo Švýcarsko. Skoro nikdy nejde do Ameriky, protože se skoro bojí, že jde do vězení. Jo? A Trump jako byl ten, který vlastně říká, pojďme zase zpátky sem dostat ty firmy. A on dokonce říká, že se tam bude těžit v Americe. Ještě těžit, a to se už těžil jako doteď. Poslední 4 roky
to asi většina lidí, co poslouchají, neví, ale druhá největší, dokonce možná první největší země na světě, která těží, je Amerika poslední 4 roky. Takže to v Americe bylo hodně, je to pořád obrovský a pořád bude to ještě asi větší a větší. Ale Trump je spíš jako ten, jak říká, že chce spíš deregulovat, že chce hodně ty firmy zase nalákat do Ameriky a je prostě pro Bitcoin, jo? Jako Harrisová nikdy neříkala nic o tom, že by... Pro nebo proti. Pro nebo proti byla jako neutrální. Asi se smála. V podstatě se asi smála a říkala nějaký jako svoji další corny face, ale jako reálně prostě neměla nic proti, nic pro, ale vědělo se tím, že Biden byl hodně proti celkově a SEC, když byl Biden, byla nejvíc proti za historii jako krypta, tak samozřejmě lidi chtěli změnu, no tady z toho pohledu. Tak ještě teda zpátky, takže ty jsi napsal tu práci, ono to vlastně byla jedna z prvních akademických prací vůbec o Bitcoinu, ne? Takže jsi měl i nějaký citace, ne? Má 200 snad citací, to je úplně neuvěřitelné. Takže i ve vědě by se ještě mohl udělat kariéru možná. Já když teďka někdy čtu, tak si úplně říkám, že tam píšu úplný blbosti, když teďka člověk o tom ví víc. Takže mi vlastně jako je mi trochu trapný, že když teďka někdo najde, jak si řekne, že jsem tomu asi tolik v té době nerozuměl, což teda je pravda. Ale má jako spoustu citací. Mně se zdálo, že tomu rozumíš, no. Co se stalo vlastně bylo, že v tu dobu 2016 byly takový dva hodně jako polarized pohledy na krypto, na Bitcoin. Buď jako ten úplně jako profesor, který říkal, Bitcoin do pár let bude mrtvej, to říkali všichni novináři, profesoři skoro všichni. Jako akademici a takový ty pozorovatelé. Přesně tak. A na druhé straně byli ty jako Bitcoin fanšmekři, kteří říkali od začátku, když ještě Bitcoin byl maličkej, prostě tohle je budoucnost civilizace v podstatě. A já jsem se snažil jako být něco mezi těma dvouma. To se mi jakž povedlo a z toho důvodu podle mě jako teďka doteď to má nějaký citace, protože to byl takový jako racionálnější pohled na to, co se vlastně děje. A pak si ale ty možná dneska máš podobně, ne, tu jako pozici, že, že se snažíš zbližovat ty světy, které jsou jeden takový jako zvenčí a jeden ty insidery. Ale ty si nejdřív ještě začal dělat v newsletter. Newsletter, který jsem jmenoval DR. To jsem začal vlastně, já jsem potom ještě po té vysoké šel ještě na mástra do Rakouska a to jsem dělal při té škole. A to byl jako v podstatě první jako newsletter, který se zaměřoval na nějaký jako středový takovej research krypta, research Bitcoinu. A tím jsi se proslavil asi docela, jako v té komunitě. Tím jsem jakoby si získal nějakou svoji vlastní komunitu, začal jsem to postovat na Twitter. Hrozný štěstí jsem měl v tom, že jsem byl jeden z prvních, co tohle to dělali, jo? Že jako v tu dobu, jak říkám, byly ty dvě části, ale nikdo jako vlastně nedělal ten střed toho, že se koukal na data a snažil se z toho vyplodit něco, jako co bude nějak indikativní. Vlastně jako v tu dobu největší problém s kryptem 2017 byl, že to byla prostě obrovská bublina, bylo tam spoustu bullshitu a já jsem se snažil jako z toho dostat těch třeba 5% toho, kde byly ty reální věci, jo? Že co vlastně novináři, ale celkově jako média, jak ve světě, tak v Česku pořád dělají, se zaměřují na ty extrémy vždycky, jo? Takže když 2017 všechno vybouchlo, tak samozřejmě všichni mluvili o tom, jak jsou vysoko ceny, pak jak jdou hodně nízko a vlastně nikoho nezajímá nic jiného. Já jsem se snažil být ten, co ukazoval pořád na ty věci, co fungujou, co nefungujou a snažit se najít jako nějaký middle ground. A vlastně doteď to děláme v tom, že jako když já jsem začínal v té další firmě v The Block, tak to bylo na konci roku 2018 a tam vlastně od začátku ten náš goal byl ten, že budeme jako víc přivětivý pro ten profesionální svět, že do té doby to bylo hrozně jako extrémní, lidi vůbec nechtěli mluvit ani s těma lidma z financí, protože si mysleli, že to je jako jejich protivník a my jsme chtěli být ty, co je spíš přibližujou. Tak a to jsme dělali 20, ale ještě se vrátíme teda, už jsme byli v Rakousku, ale když jsi odjel z Ameriky, když jsi vlastně rozhodl, že v Americe teda nebudeš žít, nebo že to není pro tebe? My jsme se dlouho s mámou báli, jsme s tím trochu počítali, že zůstaneš v Americe, nebo že tam minimálně budeš ještě další roky třeba zkoušet pracovat nebo dělat kariéru a ty si vlastně říkal, že se vracíš. Kdy to jako uzrálo? Podle mě někdy tak třeba v půlce tý vysoký, možná někdy... Ty jsi dokonce chtěli z vysoký jeden čas jsem se vrátit, říkal, že se na to vykašlu, no. Vlastně jako ta vysoká mně přišla, že to byl úplný opak té střední, tam byly zase jako až moc bohatý lidi a až moc jich bylo a vlastně jako ten systém jako nebyl moc sympatický, jako jak to tam všechno fungovalo, ty extrémy jsou tam hrozně velký, jo, jakože
můj učitel jako na střední umíral kvůli tomu, že se nemohl dovolit jako zaplatit za nějaký jako léky a na druhé straně máš prostě lidi, co přijedou v Lamborghini na školu jako a druhý řidič jim veze jako kufry, jo. Prostě takový jako úplný... Tak oni se do toho Lamborghini nevejdou. No. Teď už mám třeba k tomu trochu větší pochopení, ale v tu dobu jsem neměl vůbec. A já nevím, nějak jako bylo mi, co jsem si v tu dobu taky říkal, co si pamatuju, že vlastně jako bydlet v Americe a dělat tam kariéru, tak by to šlo třeba v New Yorku, nebo ve Philadelphii, nebo v Bostonu. Ale vlastně jako reálně ten člověk v začátku má jako nějaký, jakž OK plat na český poměry, ale většinu utratí jako za nájem, většinu utratí za daně a za všechny tyhle ty věci. A vlastně jako prvních 5 až 10 let se stejně plácáš. A já jsem to bral tak jako, za první teda jsem tady měl českou přítelkyni, tak to byl jako taky velký ten, kterou teďka ta manželka, tak to byl jako taky velký důvod, ale i další důvod byl ten, že jsem si prostě říkal, že... Možná by Anička za to upsal do Ameriky, že jo? Kdyby si chtěl. Asi jo. Nebo ale... kdybyste se dohodli. Asi jo, ale vlastně jako od začátku jsme si plánovali, že já spíš budu jako v Česku a byla to spíš moje iniciativa, že to nebylo něco, co jako ona přesně chtěla. A bral jsem to jako tak, že za první se mi tady jako líbilo víc z nějakého důvodu. Něco mě jsem jako hnalo zpátky a určitě to jako za první byla ona a za druhý to taky bylo... No táta s mámou asi taky. Táta s mámou taky určitě, ale pak i nějaká jako asi iracionální magnet na to, že jsem tady vyrůstal. Nevím úplně přesně, co to bylo. A další věc, jako zase se dostáváme k mý jako totálně povrchní stránce a to je, že jsem si myslel, že by bylo úplně nejlepší pracovat pro americkou firmu, ale mít jako náklady za Čecha, jako to se mi jako líbilo úplně nejvíc. A to se povedlo vlastně trošičku. To se v podstatě povedlo. No. Prosím tě, a co, když se na to koukáš na těch 7 let v Americe, tak co ti to jako dalo a vzalo? Jo, tak co mi to dalo 100% byla jako ta úplně jako nezávislost celková, jako že jsem si říkal, že tu zvládneš jako všecko už teda. Že vlastně jako, že to byl obrovský test, jako když tě někdo vyhodí jako na internát v 16 letech a... Tak vyhodí, tak se tě tam přivezli, no, jako nebylo úplně vyhozený. Je to takový jako hození do vody, když člověk ještě neumí plavat a... Vlastně to si jak jsem běhal s tím baťuškem po jídelně a si nevěděl, že si máš jít polívku, že? No, jako bylo to hodně stresový, ale hrozně jako líbilo se mi to, jako jak jsem najednou mohl být závislý sám jenom sám na sobě, jak jsem prostě najednou se mohl osamostatnit, já jsem vždycky byl hrozně, nejenom introvertní, ale jako i stydlivý hrozně, jo. A to mě úplně prolomilo, protože tam jako v Americe nejde být stydlivý, jo. Tam jako bych neudělal nic, kdybych byl extrémně stydlivý. A vlastně mě to tak jako naučilo tu americkou jako si někam prorazit prostě, jo. Takový to ten drive, ten americký. A to bych určitě neměl, kdybych studoval v Česku. A já jsem vždycky byl hrozně pohodlný, jako stejně jako ty. To znamená, že jsem jako nikdy nic moc nechtěl dělat. No počkej, no tak dobře, tak pojďme dál. Takže to ti to dalo, to super. Stydlivej si pamatuju, já taky nejsem úplně jako extrovertní, ale vím, že když jsem občas třeba něco v restauraci chtěl říct, tak si do mě kopal a říkal si mlč, tati nech toho, děláš ostudu. Jo. Tak to už teďka také jako dělám normálně, ale pamatuju si to, no, byl jsem jako... Už sám děláš ostudu. Už sám dělám ostudu a nejenom to, a už mi to jako někdy to už dělám i schválně, jako, že už jsem se dopracoval až k tomu. Ale... A co ti to co mi to vzalo? Tak jako za prvý být od 16 do 19 jako na internátní škole, kde jsou jenom kluci, jako to byla jako zajímavá zkušenost. Nejenom, že tam jsou jenom kluci, ale ještě se s ní nesmělo skoro chodit, takže v podstatě jako vězení s klukama. Na druhou stranu na to vzpomínám hrozně hezky, že si pamatuju, že v tu dobu jsem si říkal, ale už se těším, až budu na vysoký a vlastně teď si říkám, že ta zkušenost skoro byla lepší z té střední. Jo. Ale v tu dobu samozřejmě, když je kluk jako v pubertě nebo v tomhletom věku, tak samozřejmě to nebylo úplně ideální. Takže vlastně jako někdy jsem si říkal, když jsem sem vždycky přijel na Vánoce, jak jsem šel jako s tou třídou prostě někam pít pivo nebo něco, říkal jsem si, tak tohle je jako ten správný život. Tam jsem Tohle kdyby viděli kluci z Ameriky, tady si dávám pivo, to se oni ani nemohli třeba v těch... Oni nemohli vůbec, že jo, a tady jako v Česku už je normální 15, 16 se chodí na pivo, v Americe vlastně tam začínají na vysoký a všichni se ožírají do toho, že je odváží do nemocnice, protože na to nejsou zvyklí. Ale jako tohle to jsem bral, jako že mě tak trošku jako vzalo vlastně to, že jsem si mohl jako taky projít tadyhle s tím, ale teďka jako už to takhle neberu. Spíš tu dobu mě to jako jsem si říkal, jestli nedělám chybu, ale určitě teďka zpátečně si myslím, že ne a svý děti bych tam poslal taky, jako stejně. Takže to bylo, co ti to dalo. A jak se vlastně dneska díváš na Ameriku?
jako teď si sledoval volby, ty jsi tam 2 volby zažil, vím si, jednou si dokonce mluvil v nějaký televizi, byl tam Vavřinec, Čermák, student, někde v Exnu, nebo v USA, student v USA a mě pak několik lidí o tom říkalo, protože to bylo, myslím, v české televizi, v hlavních zprávách. To bylo 12, to byl Obama, druhý termín a pak si tam ještě musel zažít ještě v 16. roce. Pak jsem byl na Trumpa, no. Trumpa. Jo. To si pamatuju víc v podstatě, nebo trošku si pamatuju Obamu, že si pamatuju, že jako to, na té škole většina lidí chtělo v tu dobu, aby vyhrál Obama, že on měl i jako skvělý výsledky. Zejména ty černý spoluhráči. Černoši taky samozřejmě, i si pamatuju toho trenéra, který byl taky Černoch, ten pořád o tom mluvil. A vlastně byl jsem z toho nadšený, když vyhrál Obama. A s Trumpem to bylo jako v podstatě opak, teďka nemluvím o sobě, ale ta škola... Tak to byla liberální škola. A vlastně já jsem v tu dobu zrovna jsme měli povinnou politiku, že musíme jeden kurz jako na politiku. Já jsem zrovna v tu dobu měl politiku. A ten člověk, ten učitel se rozbrečel ten druhý den, když jsem přišel, když Trump vyhrál to ráno a říkal, že v Americe nastal fašismus. To si pamatuju doteď. Takže obě dvě ty zkušenosti byly úplně jiný, jakože že tady nikdo v podstatě, já si pamatuju, že v té době jsem neznal na škole ani jednoho člověka, který by řekl, že chce, aby Trump vyhrál. A to jsem tam mluvil se stovky lidma. Jak ve třídách, tak na basketu, všude. Všichni chtěli jako v tu dobu Clintonovou. A teďka teda v Tajftí, že tak to je 8 let potom, tak v těch mých okruzích jako naopak teďka spíš jsem viděl méně lidí, kteří by chtěli, jako aby vyhrál Harrisová, ale samozřejmě to je hodně kvůli kryptu. A co ta Amerika, jak se na ně díváš dneska? Chtěl bys tam, jako, mohl bys tam bydlet, nebo žít, nebo pro mě to bylo vždycky Amerika jako já se vždycky říkám tady s Luďkem v podcastu, že jsem to vždycky bral jako, že to je taková ta jako plán B, že když se cokoliv stane, tak jako vždycky můžeme odjet do Ameriky a že nám to pomůže. A že Amerika je něco, co jsem obdivoval celý život, protože to je jako svoboda a pak samozřejmě tam člověk přijede a vidí, že to není tak jako jednoduchý. Ale bylo to pro mě jako, že Amerika je něco, k čemu bych se jako upínal. Taky možná je tam těžký žít, že jo? Je tam hrozně těžký uspět, je to možná Evropa je, jak ty říkáš, mnohem pohodlnější a tak, ale bylo to pro mě něco jako důležitýho. A teď samozřejmě to pro mě, tak jenom se ptám, jak se to jako mění u tebe. Je to dobrá otázka, no vlastně jako teďka si nám dokážu představit žít víc než třeba před těma 8 lety, nebo když jsem se vracel z Ameriky. A ještě víc si to dokážu představit teďka, když máme děti, jako že bych tam potom třeba bydlel 10 let jako s dětma, kteří tam pak projdou tu střední a vysokou školu. To si dokážu jako úplně hezky představit, dokonce si myslím, že to možná takhle uděláme. Takže se na to máme připravit. Možná. My stařičky rodiče tady budeme doma v tom promrzlém domečku bez topení a ty si budeš užívat někde v New Yorku. Možná. Nebo ty máš rád teplo, takže možná ještě někde na jihu. Kalifornie třeba, ale uvidíme. Ale jako takhle to beru, že jako na to vzdělání a celkově já bych hrozně chtěl jako svý děti posouvat k tomu, aby dělali nějaký sport a aby jako v tom sportu byli dobrý a v tom mě Amerika přijde úplně bezkonkurenční. Jako když tady srovnám Vyšehrad, kam nám chodilo 6 rodičů s bubnama, s tím, že mě pak o rok později chodili na zápasy jako učitelé a vlastně všichni... Celá vesnice někdy chodila, že? Nebo jako hodně lidí z vesnice. No tam bylo třeba 200-300 lidí na škole, která měla 500 studentů, že? Prostě jako obrovský rozdíl v tom, jak je ten sport vnímaný, jak je to součást toho celkového života. Jo? Já jsem třeba neudělal úkol, ale vyhráli jsme zápas a ten učitel mě gratuloval a řekl mi samozřejmě udělej to příště, jo, to je v pohodě. Tak tohleto v Česku, já jsem tady vždycky měl šílený problém, že když jsem chodil na Štěpánskou a jel jsem někam právě do reprezentace, tak mě nenechali ani jako, musel jsem se vrátit nějak o den dřív a dělat tady testy, jako jsou úplně ten pohled na to je úplně opačný. Co se týče právě tadyhle skloubení toho sociálního života, vzdělání a sportu, tak se to nedá vůbec s Evropou srovnat a přijde mi, že na to dospívání a naučit se angličtinu s dobrým přízvukem je to jako nejlepší příležitost, co ty děti můžou mít a hlavně je to prostě potom hrozně vykopne, se myslím. A já jsem vždycky říkal, že Amerika jako přežije všechno, že je vlastně silnější, než si myslíme, takže přežila Trumpa, teď musí přežít podruhý, ale je to tak, věříš Americe? Věřím v to, určitě. Jak říkáš, kdyby se něco stalo v Česku, nebo Putin začal střílet bomby na Prahu, tak první něco bych udělal jel jako do Ameriky, 100%.
Takže myslím, že ji čeká dobrá budoucnost. Přesto všechno, že se tam dneska je rozdělená, že čteme. Myslím si, že jo, že je to pořád víc rozdělenější, ale jako celkově ten svět tomu spěje, že to není nikde moc lepší, si myslím. A všichni se pořád jako koukají na Ameriku jako na to, co se bude dál dít. A zvládne to, tak tam se říká, že ten Čína je jako nebezpečí, protože je dobrá, i když teďko možná není tak dobrá, jak se zdálo. Rusko a bude to? Amerika má pořád prostě nejsilnější tu třídu, která utrácí peníze, nejsilnější stock market. Všechny vlastně firmy, i když v kryptu se snaží jakoby být jinde, tak teďka, když Trump najednou změní jako jeho pohled, tak všichni zase půjdou zpátky do Ameriky. Všichni chtějí být v Americe kvůli tomu, že tam je nejvíc peněz a největší příležitosti a to se podle mě nezmění hodně dlouho. A všichni tam chtějí studovat, že třeba, že, když se, nebo mít kariéru. Teď jsem četl, byl článek o Německu a oni říkali, že za 30. letech, to znamená skoro před 100 lety, tak do druhé světové války, že když byl někdo dobrý v fyzice, v matematice, psychologii, tak studoval ve Vídni nebo v Göttingenu nebo někde prostě v tom. Ten Göttingen měl 47 profesorů s Nobelovou cenou. No a dneska, kdy komukoliv dáš na výběr v jakýmkoliv oboru, tak málo kdy řekne jinou zemi než univerzitu v Americe. Maximálně tak jako do Oxfordu nebo do nějakých anglických škol, ale je to tak, no. Pořád ty jako nejlepší školy jsou tam, nejlepší příležitosti, největší firmy, to se nebude měnit hodně dlouho a všichni taky říkají, že jako dolar prostě časem jako úplně upadne a bude to čínský jen nebo nějaká jiná měna. Tak to se říkalo vždycky. To se říká hodně dlouho. No a myslím si, že to fakt nehrozí. Naopak si myslím, že teďka jak lidi straší, že se všechno zhorší Trumpem, se možná nic nezhorší. Jako, že si myslím, že ten balans tam je jako docela dobrý. Podle mě, že se vždycky najde nějaký middle ground. A co Elon Musk, plus nebo minus? Já myslím, že plus 100%. Jo? Je ti sympatický pořád? Spíš je mi pořád sympatický, myslím si, že je trošku bláznivý a že samozřejmě jako docela hodně bláznivý. Musíš asi podle mě trošku musíš být bláznivý. Jo? Jako vlastně jedna z věcí, na který jsem přišel po čase, že jako ty hodně úspěšný lidi nebo ty CEOs, tak jsou většinou blázniví. Jo? Že spíš to jako, že to neříkají třeba jako na veřejnosti, ale většina z nich jsou blázni. A myslím si, že Elon Musk jako, že ať dělá cokoliv, tak posouvá jako lidstvo dopředu, no. Jako to co dělá s raketama, se Starlinkem, celkově co dělá jako s Teslama a vlastně pro všechny věci, do kterých se on nějakým způsobem zapojuje, tak jsou lepší, než byly předtím, než on se zapojil. A to si myslím, že jako když teďka lidi říkají, že podporuje fašistu a že najednou jako, že se zaprodává nebo že to dělá kvůli penězům, mně to tak nepřijde. Mně to přijde, že to dělá, protože je fakt přesvědčený, že v Americe je nějaký problém, on si myslí, že to je imigrace, já docela souhlasím teda. Jako potenciální migrant. Jako potenciální migrant, ale jako přijde mi, že určitě ta americká vláda není efektivní a jako nemyslím si, že úplně uškodí, když tam bude jako najednou někdo s nějakým novým pohledem. Tak jak to máš vlastně takže v tom jsi jako relativně optimista, děláš firmě, která sídlí v New Yorku, teď budete otvírat nový kanceláře za týden a ty si zároveň její CEO. Jak to funguje, když seš v Česku a řídíš firmu, která je v Americe a která je relativně úspěšná, nebo úspěšná a relativně velká, nebo není malá úplně? 80 zaměstnanců. No. Což je hodně. Což je jako jakž hodně, ale ani ne za stolik. Funguje to tak, že jako ta firma je docela globální, sice byla založená v New Yorku a máme tam třeba 1/3 všech lidí, možná i polovinu, ale jako pořád máme spoustu lidí v Evropě, spoustu lidí v Asii a vlastně tím, že já jsem v Evropě, tak tím, že náš majitel té firmy nebo náš velký investor je z Asie, tak vlastně se tak jako hezky propojuje to, že já jsem vlastně mezi, že jo. Takže jediný, co musíš dělat, takže ty vlastně máš časový pásmo mezi oběma. Přesně tak. Že v Evropě tolik lidí nemáme, máme nějaký klienty, ale většinou jako pracuji hlavně s Amerikou a s Singapurem. A Amerika je, že jo, +6, takže teďka za chvilku budu tady odjíždět a jdu pracovat, protože se v Americe probouzí a ráno většinou dopoledne jako jednám nějaký administrativnější věci a s investorama, no, který jsou v Singapuru.
A vy budete otvírat nový kanceláře. My jsme byli v roce 2019 v těch starých, já si to dokonce pamatuju, že jsem nám tam ukázal jako nějaký malý podcastový studio, bylo to podobné jako tady. V podstatě podobný. A to je ve stejné budově nebo úplně jinam? Ne, to je úplně jiná. Tam to bylo na dolní Manhattanu, tam to, že jo? To byla dolní Manhattan, ale spíš jako trošku blíž tomu středu Manhattanu, tak tohle je úplně v podstatě kousek od Wall Streetu, to je World Trade Center building, takže ta, která sundali, tak ta znova postavena. Tak v té budete? Tak v té jsme 70. To je hezká adresa, ne? Hezká adresa a 77. patro. 77. patro. Což je podle mě kvůli tomu, že naši investoři jsou Číňani a 7 že jim přijde šťastný číslo. To je pro všechny lidi. Když se zeptáš 100krát chatu GPT, jaký je jeho oblíbený číslo, tak 72krát mi odpověděl 7. No. Takže vy budeme 70. To je zakódovaný v lidských, tím, že to je z těch trénovacích datech, tak to je v lidech zakódovaný, že 7 je dobrá. Vlastně jako asi to dopadne špatně, když to teďka říkáme, že jo. ale jako, co je teda zajímavý, že já jsem musel, tohle je ta budova, a někde v podstatě úplně skoro nahoře, to je, jo, někde takhle, no. Jo. A teďka, když já jsem tam musel dělat jako onboarding do té budovy, takže jsem jim musel jako dávat všechny své dokumenty a říkat, že to je jako v podstatě, že je skoro jako si otevřít bankovní účet, jo, protože ta budova má jednu z největších jako security v celé Americe. Možná na světě, ne? Možná na světě z jasného důvodu, že jo, protože takže všechno, když se tam do té budovy jde, tak nejenom, že tam jsou jako věc, že oni kontrolují jako to, co máš v tašce a tak, ale dělají prostě úplně totální sken. Jo. A nemůžeš tam v podstatě brát hosty, pokud jim neřekneš o den dopředu, takže v tomhletom je to trošku nepraktický. Ale budeme to otvírat teďka příští úterý, tam letím. Není tam, nemají z toho lidi, kteří tam budou chodit každý den, byl pocit, že to je v té budově, kde tam do toho přistály letadla? Nic jako neříkal, myslím si, že ne, že jako naopak. Jo. Dokonce to je vlastně hezký místo, že to je hezká adresa. Máme jednoho člověka, který pracuje pro nás, kterýmu je skoro 80, nejstarší člověk v celé firmě, dělá nám jako finančního ředitele. A je mu 80? Nějak 75. Tak to je hezký. Možná 80. A je šikovnej. Jakž tak. Jo. Dělá to tak jako v podstatě, přijde mi, že to tak dělá tak jako, co potřebuje, ale není ten úplně, co by udělal jako o krok víc, než musí. No ale 75. To dává smysl, takže jako to ani není, že bych se nějak stěžoval. Ale ten říkal, že v té budově byl, když to do ní napálilo, úplně dole. Aha. Takže a ten se taky nebojí, protože tam bude chodit. Jo. Takže to je a The Block, a jak dlouho tam budeš pracovat? Jaký máš plány? Těžko říct, no. Jako myslím si, že to může být klidně 1 rok, klidně to může jaký 5 let. Těžko říct. Nebo 10 let. Může to být klidně 10 let. Vlastně už jako tak, já jsem tam už 6,5 roku. Což je docela dlouho. Což je jako hodně dlouho. A zvlášť teda na to, že já jsem tam šel, když tam byli 3 zaměstnanci. Jo. To byl jako úplně začínající startup. Já jsem byl jedinej ze zahraničí. Všichni chodili do ofisu v New Yorku. Udělali vlastně kvůli mě výjimku. A teďka, jsem tam ještě jsou tam pořád 2 lidi, kteří tam byli přede mnou. Oba 2 tam ještě jsou. Ty první 3 zaměstnanci. No, jako. Když neberou toho jednoho foundera, který tam začínal. Tak tam pořád ještě jsou. A vlastně jako všichni už tak jako říkáme, jako už je to docela dlouhá doba, no. Že už mě skoro jako trošku láká zase zkusit udělat něco jiného, ale teďka jako, když jsem v téhle pozici, tak to samozřejmě není úplně jednoduchý, no. Ale pořád se těšíš do práce? Pořád se těším do práce a pořád bych určitě dělal jako něco v kryptu a určitě z toho bych už jako neodcházel. Když se někdo zeptá, co je jako tvůj největší úspěch v životě? A jasně víme, jsou určitě děti a takový teď pojďme si říct, že necháme takový ty povinný odpovědi stranou, ale jako takový ten úspěch, co bereš jako že se ti povedlo, a nemůže to být i osobní, ale nemusím jen pracovní, ale jakože takový ten jako na co seš pyšnej a není to úplně samo sebou, že jo? Každý je pyšnej na děti, já taky, jasně. že jo? Víme, ale... Co si myslím, že se mi fakt povedlo, je prostě nastartovat jako rychle kariéru a dostat se do takhle vysoké pozice za tak krátkou dobu, s tím, že jsem v podstatě začínal jako úplně od nuly z vysoký, tak to si myslím, že je jako můj velký úspěch. Na druhou stranu jako vím, že tam bylo spousta bodů, kde jsem měl v něčem štěstí, kde mi něco nějaká náhoda pomohla, ale jako tohle to je podle mě jako to úplně největší, čeho jsem dosáhnul, a pak vlastně jako ten další úspěch je ten, že nemusím prostě řešit nějaký jako malý jako výdaje, nemusím řešit prostě to, že už jsem v takové jako pohodlnější fázi, tak to beru jako obrovský úspěch.
co myslíš, že budou dělat děti? My dneska máme umělou inteligenci, o které jsme se moc nebavili, ale nechci to tady zahltit tím oblíbeným tématem, ale takže my nevíme, jak se změní práce a co lidi budou dělat, ale přece jen tak jsou naši vnuci, jsou maličký, je jim 2 a něco a 1 a něco. Vůbec nevím, jako, a docela mě to jako straší, upřímně. Opravdu? Takhle malý jsou? Nestraší mě, co budou dělat, ale kam povede ten svět s tím, v jakém světě budou žít. V jakém světě budou žít, že si myslím, že to bude o hodně jiný a hodně obtížnější jako vyniknout. Takže mně přijde, že to AI tím tou rychlostí, jak pokračuje, tak je docela pravděpodobný, že už bude nějaká jako AGI, když oni budou do práce, tak hrozně to vyrovná, jako ta největší výhoda jako moje a ostatních je ta, že máš jako něco, co tě trochu oddělí od těch ostatních, no. Prostě buď seš trošku chytřejší, nebo seš trochu vyšší, nebo prostě cokoliv. A přijde mi, že jako kam ten svět směřuje, že inteligence bude hodně vyrovnaná, příležitosti budou hodně vyrovnaný, už i geneticky se dá upravit jako výška docela do dobré přesnosti. Jako přijde mi, že tohle vlastně bude to asi férovější svět, ale vlastně tak jako ve špatném, si myslím. No. Spíš jako trochu se bojím toho, jaký to bude mít dopad na lidskou psychiku, jo, jako na to, co budou hodnocený práce. Mám jako spoustu hodně inteligentních kamarádů, kterých jsem poznal přes krypto, který nebyli nějaký konspirační, ty a kupují si bunkry, jo, protože se prostě fakt reálně jako bojí toho, co se stane. A myslím si, že fakt jako je to reálný problém. Jo, jako, že si myslím, že za chvilku budou spolu proti sobě soupeřit prostě ve obrovský země jako Amerika, Čína, Rusko o tom, kdo bude mít nejlepší inteligenci a toho se docela bojím, protože až se to stane, tak... Jako tu umělou inteligenci. No, myslím si, že to bude něco jako soupeř o nukleární zbraně. Myslíš, že i Rusko má ten potenciál vyvinout? Myslím si, že asi jo, jako těžko říct, na to nejsem expert, ale bude takhle třeba tak nebo si to koupí z Arábie, nebo někde tam jsou pět zemí třeba, který jako na světě budou, který budou mít. Ono hlavně nejde ani o ten vývin, jo? Jako ty lidi najmeš vždycky, protože je zaplatíš, jde hlavně o tu energii a o to jako přístup k těm... A i elektrickou energii. Elektrickou. Teda, bude strašně... Jde hrozně o elektřinu a elektřinu vlastně máš nejvíc na těch místech, kde máš největší jako nějaký natural resources a tak, takže to bude 100% Amerika, Rusko, Čína, Indie a tyhle ty velké země. A to se jako fakt se toho docela bojím a spíš se bojím toho, že to je věc, která se nedá vůbec jak předpokládat. Nevíme, jestli to bude za 2 roky, za 10 let, za 30 let, ale změní to úplně všechno, si myslím. No a budeš se na to taky nějak připravovat, jako máme čekat nějaký rodinný bunker, nebo tak zatím ne? Jako kdybych měl neomezený počet peněz, nebo řekněme přes nějakou určitou hranici, tak bych se asi bunkr koupil. Fakt? Jo. A kde? Na Novém Zélandě? Jo, to nemůžeš říct. Jo, takhle, tak dobře. Tak teď jsme trošku takový depresivní noty, ale a co tě nejvíc, jako co myslíš, že jako, kam tam budoucnost půjde? A co tě nejvíc překvapilo zpětně z těch technologií? My jsme si říkali GPS, pak jsme říkali samozřejmě, pro mě asi je to opravdu ty velké jazykové modely, já jsem nikdy nebyl v životě tak překvapený jako z toho, co se stalo za těch posledních jako 5 let. Pro mě 100% taky, no. Hlavně jako už teďka když se podívám na svůj život před 3 rokama, na svůj život teď a co v tom všechno dělám, tak je to úplně jako šílený rozdíl. Já už skoro vůbec nic nepíšu, dělám všechno v poznámkách a vlastně změní to, jak přemýšlím. I teďka jsem se bavil jako s bratrancem, s Krištofem, který studuje jako programování a ten říká, že už v podstatě ani jako nepíše kód, že jenom jako, to jenom děláš poznámky a on to píše za tebe a ty jsi jako auditor v podstatě. Já si dělám každý den nějakou aplikaci, třeba takový ty věci, co jsem dřív hledal na internetu, třeba jenom převod takového toho hejtsu na JPGčko, což mě vždycky dělá problémy, tak mám v mobilu, prostě jsem si udělal v umělé inteligenci jednoduchý aplikaci, takže každý den něco naprogramuju a samozřejmě taky nemůžu programovat. A jako mění to ten život fakt docela rozsáhle na to, že to ještě neumí za tolik věcí. Ale teďka jako si nedokážu představit, že to bude umět všechno líp než člověk. Určitě to bude mít obrovský jako dobrý efekty na jiné věci, jako třeba jako vylečí rakovinu, vylečí všechny velké nemoci, ale myslím si, že to bude spíš depresivní pro lidi, no? Že jakože lidi potřebují mít nějaký důvod, proč něco dělají a myslím si, že to bude o hodně těžší vydělat peníze za 5 let, než je jednoduchý teď. A elektrické auta, samozřejmě auta, dočkáme se jich. To já si pamatuju 10 let, Elon Musk říká, že už příští rok to bude jezdit samo, to auto. A teďka pořád, jako když jedu v Tesla, tak se to budeme zapnout, protože to může napálit do kamionu. No.
jako myslím si, že tohle to je to, kam tě to směřuje, že až se tohle prolomí, tak všechno vlastně bude jako jednoduchý a rychlý, si myslím, jo? Že je možný, že prostě teďka to bude trvat 10 let, než se dostaneme do toho přelomového bodu, ale pak najednou to může prostě prolomit enkripci, může to vymyslet bezproblémový řízení, může to vylečit rakovinu za týden třeba. Protože my jsme zmapovali genom v roce 2001 a od té doby, jsem že zajímavý článek, vlastně nepřišel žádný velký objev medicínský, který by umožnil léčení nějakých nemoc, které se nedají léčit. Že? Víme, asi mohli bychom nějak geneticky manipulovat, víme, k čemu ty geny jsou, ale to je zase neetický nebo regulovaný, nebo se to nedělá, ale že by přišel nějaký objev, jako jak léčit nějakou nemoc, když přesně máme přehled o tom a víme, že rakovina je z velké části jako genového původu, nebo že je to dědičnost. A přesto s tím nemůžeme nic dělat. No. Takže možná umělá inteligence jako nám najde ten kontext a tu souvislost. Já si myslím, že ne, ani možná, že jako určitě. Jo. Já jsem tím jako úplně přesvědčený, že a vlastně jako ten život bude jako zajímavý v tom, že ty můžeš v podstatě, když se všechno tohle vyřeší, jak můžeš žít jako třeba o 100 let díl, možná i do nekonečna v některých těch, ale vlastně nebudeš mít co dělat. Ale že jako, spíš jako přemýšlím o tom, co budou ty práce, které budou fakt jako společností oceňovaný, jako možná to budou kreativní věci, jo. Ne, jako fakt si nedokážu moc představit co, protože vlastně pak všechno bude jako umět někdo jiný líp. Jo. Tak jo, ještě máme teda, ještě dám poslední otázku, kterou dávám už 253 dílů stejnou. Tak, mám ještě jedno téma, teďko tady skončíme, tak před studiem nasedneš do Tesly a já nasednu do auta, který je na benzín. A je tam taková věc, když jsme se bavili o tom basketu, tak já jsem měl jakoby osobně nainvestováno v té kariéře v NBA. Já jsem o tom nemluvil, ale my jsme udělali takovou domluvu, kterou jsem ti pak často připomínal, protože jsem byl jeden z těch rodičů, neměl jsem teda bubny, ale byl jsem z rodičů, co chodili na basket. Ani mě vlastně ten basket za stolik nebavil, takže jsem si bral kolo a jezdil jsem tam někdy v okolí, ale vozil jsem tě na basket a na ty tréninky, pak jsem tě taky teda omluvil u těch trenérů, což byl děsivý zážitek. A on pak jeden z těch trenérů rozmlátil žebřiny, teď jsem si ještě vzpomněl, že kromě žabáků tam rozmlátil žebřiny v té tělocvičně. Jo, to je ono, no, to si pamatuju, že říkal. Rozmlátil žebřiny. Tak jsem nějakou domluvu, že až budeš hrát v NBA jako druhý, třetí, čtvrtý nebo pátý Čech v historii, takže z prvního kontraktu mi za tohletu moji oběť koupíš Porsche. A pak jsme ti to jako občas, jako jsem ti to připomínal. A dělal jsi srandu taky? Že dělal jsem si toho srandu, dokonce jsem o tom mluvil v podcastu letos na jaře a já jsem říkal, že teda si mě zklamal, že jsem trošku počítal s tím, že si na starý kolena zajezdím. A nejsem zrovna jako automobilový typ, ty to taky víš, že nemám ani v autě moc pořádek a spíš naopak. A nikdy jsem neřešil, když jsme kupovali naše auto teďko pro mámu před 5 lety, tak to vlastně vybíral ty a já vlastně ani nevěděl. Já do dneška ani nevím, co tam máme za motor v tom autě. Vůbec. Nicméně, já jsem měl letos narozeniny, byl jsem tak trošku s Aničkou, naší tvojí ženou, a tak jsem byl domluvený, že jste mi koupili boty na běhání. Já se na ně teda hrozně těšil. A když jste pak přišli, jsme měli jen takovou večeři malou rodinou, tak jsem si říkal, kde mají tu krabici s těma botama, oni se na mě zapomněli. A když jsme měli takovou malou krabičku a byly v ní klíčky od Porsche. Tak jsem ti jenom chtěl říct, že to jako byla největší. Za prvé, jak tě to napadlo, protože to je samozřejmě většinou Porsche dostávají ty lidi, co pak jedou Lamborghini v Porsche na college a za něma jede tak to dostanou od tatínka. Myslím, že opačně bychom našli v historii těch případů relativně málo, ale taky asi budou. Nebude ojedinělý, ale nebude jich moc. Tak jednak, že já jsem pak hodinu nemohl mluvit, protože jsem byl z toho jednak překvapený. To můžu potvrdit. Myslím, že ty nebo Jolanka, což je tvoje sestra, a naše dcerka, naše druhé dítě. A tak ta říkala, že měla chvilku strach, jestli neumřu, že jsem byl bledej a je to vlastně hrozně těžký to nějak zprocesovat, že jako jestli to jako samozřejmě z toho máš strašnou radost z té situace a teď nevíš co a jak. Tak jak tě to napadlo, takováhle hovadina? Protože já si teďko, ty parkuješ svoji Teslu před mým Porsche, do kterého já jsem se trošičku zamiloval a musím říct, že teďko i to pořád nevím přesně, ale už jsem si zjistil, kolik to má koní a tak začínám se stávat trošičku takovým petrolheadem. No tak jako, jak mě to napadlo, tak
za první, jak říkáš, byla to věc, kterou jsem slyšel dost často, když jsem byl jako... takže se to vyplatilo vlastně. Vyplatilo se to určitě, jako tohle byla neřekl bych nějak podvědomá věc, ale jako která se mě zaryla hodně do hlavy. A bral jsem to tak, jako že když to bylo, já nevím, možná 12 nebo 11, možná od té doby jste nějak začal říkat, tak jsem si vlastně jako tak jako říkal, tak tohle by bylo jako, když se mi to povede, tak to beru jako samozřejmost. Že nebral jsem to jako, že to je jako sranda, bral jsem to jako, že se to stane. No ale pak samozřejmě jako to k tomu nějak moc nesměřovalo. Pak to koleno, to jsme oplakali doma, to koleno, teda já, no. A už i když bylo to koleno, že většinou jsem byl moc hubený, nevypadalo to moc dobře. No tak ale my jsme s tebou chodili k dietologovi, tam se na tom pracovalo pořád na ty NBA. No. To je pravda. Ale i přes dietologa, přes posilování to pořád nevypadalo moc nadějně. Nevypadalo. No a potom teda jako pořád to bylo samozřejmě něco, co jsem tak jako bral, jakože jako v pozadí a bral jsem to jako spíš jako něco, co mě jako trošku i motivovalo jako v tom mít takový jako záchytný bod nějaký. Že jsem to vždycky bral jako tak. Už si pamatuju, že na vysoký, když mi bylo jasný, že jako se nikdy do NBA nedostanu, že se tím nikdy nevydělám, tak jsem si říkal, bylo by dobrý třeba to někdy stejně, jako kdyby se mi to povedlo nějakou jinou cestou. A od té doby to tak jako mám tak jako v pozadí v hlavě a jak říkám, bral jsem to jako takovou věc, jako člověk má, nebo já funguji tak, že si vždycky, když jsem hrál basket, jak jsem si říkal, tak je to kvůli té škole, je to kvůli něčemu, že vždycky mám něco jako nějaký záchytný bod. No a záchytný bod jsem měl jako mít minimálně 2 děti, jo, jako dobrou manželku, potom mít nějaký hezký bydlení a vlastně jako být schopný chodit do restaurací a takové věci. No a když jsem dosáhnul těch bodů, tak už zbýval jenom tenhle ten. No ale doufám, že si nestratil smysl života. Trošku v podstatě, jako bylo to v podstatě jeden z těch vyšších, který jsem si nemyslel, jako že toho nějaký... že se tam dostane někdy. Že se tam dostanu, jo, mohlo to být taky, to by mohlo být 90, jsem mohl být mrtvej, že jo. No to mohlo být, za rok jsem mohl být mrtvej, že jo. No. Takže jako nebylo vůbec jistý, byl tam boj s časem. Byl tam boj s časem v podstatě. Ale bral jsem to prostě jako věc, kterou jsem si říkal, že jako, jak říkáš, jako za to, že jako jste mě vždycky podporovali v tom basketu, jezdil jste za mnou do Ameriky, vozil jsi mě pořád na trénink, jak jsem to bral jako věc, jako že by to bylo jako hezký, kdyby se mi to někdy povedlo, ale bral jsem to skoro víc jako sebestředně v tom, že jsem si vlastně tím já skoro plnil sám, než jako, že bych chtěl to splnit. Co? Ale každopádně teda ti děkuju a já myslím, že my jsme to, možná toho máma dělala víc pro tebe než já v životě, ale myslím, že ona určitě je, ale myslím, že ona má z auta taky radost a je o mě teda teď trošku zájem mezi mladšíma ženama, když z toho vystupuju, ale já z toho vystupuju tak komicky v té svojí vejšce, že oni ten zájem okamžitě ztratí, když se narovnávám potom vedle auta, tak říkají OK, tak to nebude vlastně, to nebude to tak. K tomu jako ještě řeknu jako rychlej příběh. Já už jsem si to takhle říkal třeba 4 roky, že bych to někdy chtěl jako udělat a už jsem tady říkal Aničce, že to byla jako taková věc, co jsem jako už to nebyla jenom věc, co jsem si říkal v hlavě, už jsem si říkal, třeba se mi to povede, tak už to můžu jako, abych nebyl zklamaný, jak už to můžu jakoby už to naznačit, že už to možná k tomu jako vede. No ale pak jsem si říkal, jak jako ještě je ten problém, že máš 205, já mám 212 a jestli vůbec se do toho auta jako člověk fakt vejde, já se jako upřímně, mě to doteď překvapuje, jak je to hodně prostorný. Je to velký, no. A to byla jako věc, co jsem teda si jako řekl jako další krok, bylo teda OK, nejenom jako to auto koupit, ale první jako teda vlastně ověřit, jestli tam jako reálně vejdu a to není zase tak jednoduchý, že? Protože vlastně musíš buď jít do nějakého jako dealershipu si to vyzkoušet, nebo prostě za nějakým člověkem se jít sejít a je to vlastně takový trochu trapný jako sít, jestli se vyzkoušíš, jestli se vejdeš do toho auta. Takže to mi vlastně udělalo také obrovskou radost, když jsem to poprvé do toho sednul, vyzkoušel a vlastně překvapilo mě, že to je obrovský vevnitř, že jako tam je spoustu místa. No a potom teda už to jako pro mě bylo jasný a už byla jenom otázka času, kdy se mi povede najít něco, co jako se mi bude líbit. Jo. Je to krásný příběh, takže ti děkuju. A poslední teda otázku si dovolím, jak říkám, padla už 252krát za 10 let a my jsme o tom trošičku mluvili a teď se musíš tam rozhodnout a nemusíš to už dlouze vysvětlovat. Za 10 let bude svět lepší nebo horší? Hrozně těžký. Myslím si, že jako já jsem spíš pesimista životní, ale technologicky si myslím, že jsem optimista a myslím si, že zatím každý problém, který nastal a všichni říkali, že jako už těžký ho vyřešit, tak se vyřešil, takže spíš řeknu, že je pozitivní, protože... Takže lepší. Takže si myslím, že bude lepší, že cokoliv se stane, takže to jako lidstvo celkově vyřeší, ale myslím si, že to je jako nejvíc, co se bojím toho, co se stane za celý svůj život, že vlastně
je obrovská neznámost toho, kam teďka jakoby spějem, co naše děti, co moje děti budou dělat. No trošku i naše, že jo. Trošku i naše, no. Vlastně myslím, že to může dopadnout hodně špatně, ale vlastně i hodně dobře, no. Jako ty pozitivní stránky budou obrovský pro lidstvo 100%. Já myslím, že se to stane v příštích 10 letech. Tak jo, děkuju. Tak jo, díky.